Dobrý den, dnes si ukážeme jednu ze základních funkcí aplikace ISA 2008 a tou je import článků. Zvolíme tedy soubor, import článků nebo použijeme klávesovou zkratku Ctrl+I. Zobrazí se nám otvírací dialog, ve kterém vybereme soubory, které chceme importovat. Tady vidíte, že aplikace umí importovat jak přímo soubory z články, tak jejich komprimované varianty. Já tedy vyberu všechny 4 a po potvrzení dojde k postupnému rozbalování archivních souborů, těch komprimovaných a importu jednotlivých článků, což je tady zobrazeno na tomto dialogu. Nyní došlo k situaci, že byl nalezen duplicitní článek. Duplicitní článek je takový, který má stejnou identifikaci a stejný profil jako již existující článek. Já mám nastaveno v aplikaci, aby se tyto duplicity kontrolovaly, proto se mě nyní ISA ptá, jak takovou situaci vyřešit. Já si zvolím například variantu všechny stejné importované články vložit. To znamená, že všechny stejné články, které v databázi jsou, budou přepsány články importovanými. Tím si zajistíte například import novějších variant těch článků, aniž byste tam měli současně staré varianty a mohlo by se to plést. Takže já zvolím tuto variantu a tím byl import dokončen. Nyní ještě můžete importované soubory odstranit. Já zvolím, že ne, protože je pravděpodobně budu ještě potřebovat. V tuto chvíli je aplikace připravená již pro běžnou práci. To je zhruba vše, co se dá o importu článku říci. Někdy příště si povíme o tom, jak importovat články pomocí stažení dat z internetu nebo dokonce jak přímo vložit vlastní článek. Děkuji za pozornost.